Vážení diváci, zdravíme vás z Hradce Králové, kde dneska probíhají oslavy 70 let provozu trolejbusů v tomto městě. Můžeme se zde podívat na spoustu historických i současných, jak autobusů, tak i trolejbusů. Přesně tak. Nejprve se pojďme podívat, jaká ta historie těch trolejbusů tady vlastně je. První trať byla zprovozněna 2. května 1949 a vedla z hlavního nádraží přes Udlichovo náměstí, Pražský most až na Nový Hradec Králové. V témže roce byla zprovozněna i trať z Pražského mostu na Slezské předměstí. V roce 1958 byla otevřena další trolejbusová trať do městské části Malšovice. Dopravu tehdy zajišťovaly vozy Škoda 7TR, 8TR a 9TR. Trolejbusy zažívaly největší rozmach, ale už v roce 1965 je chtěl Městský národní výbor zrušit. I přes několik zrušených tratí se trolejbusy ale udržely a už v 70. letech byly zrušené tratě obnovovány a začalo se s modernizací sítě. V 90. letech se provoz zase začal rozšiřovat. Vznikla trať po druhém silničním okruhu přes Zlatkou kotlinu a od roku 1994 jezdil Hradci Králové unikát. Trolejbus s přídavnou baterií, který obsluhoval nezatrojovaný úsek Nový Hradec Králové Kluky. V roce 2001 získal Královéhradecký dopravní podnik pro tuto netrať Škodu 21 TR ACI, která má pomocný diesel agregát. V roce 2012 tento trolejbus vystřídal jiný trolejbus, konkrétně 30 TR, který taktéž má pomocný agregát. Na další novinky v trolejbusové síti se čekalo až do letošního roku, kdy byla zprovozněna odbočka z páteřní trolejbusové tratě na Nový Hradec Králové sem na smyčku pod Strání. Kromě toho vyjeli hned tři nové trolejbusové linky. Linka číslo 4, která funguje jako doplněk lince 2 a končí právě na Podstrání. Další dvě jsou v provozu jen díky nákupu 9 parciálních trolejbusů. 21 jezdí polookružně mezi Plachtou a centrem města a 27, na které donedávna jezdily pouze autobusy. V rámci těchto oslav byla zavedena linka číslo 70, na které jezdí jak historické autobusy, tak i trolejbusy a některé zapůjčil dopravní podnik z Pardubic. Tato linka jezdí z terminálu hromadné dopravy na zastávku Pod Strání a doprava je zdarma. Na odstavné ploše autobusu nalezneme vystavený vlečný vus od Karosy, autobus Iveco Urbanway 12, parciální trolejbus Škoda 30 TR SOR TNB 12, a SOR NS12 Electric. A ještě bych chtěl něco málo říct k tomuto SORu NS12 Electric. Možná to je překvapivé, ale je docela rozdíl mezi tímto a tím, co nám jezdí v Praze z Palmovky. Protože ten, co máme v Praze, tak ten se nabíjí normálně pomocí sběrače, co vypadá jako ten tramvajový, kdežto tento má tuto tyč, která umožňuje rychlo nabíjení. A jenom tak mimochodem na okraj, všimli jste si nebo víte, že dopravní podnik města Hradce Králové má všechny vozy nízkopodlažní, a to již dlouhou dobu. Akci hodnotím velice pozitivně, přišlo hodně lidí, počasí se vydařilo, takže myslím si, že se to všichni velice dobře užili. Vy jste jel nějakou historickou, teda nějakým historickým autobusem na historické lince? Já jsem bohužel nestihl, že jsem tady měl prezentaci nových vozů, takže historickou linku jsem bohužel nestihl ani jednu. A nějakým historickým autobusem byl jste se alespoň na nějaký tady podívat, třeba vevnitř? Viděl jsem výstavku, když je přivezli dneska ráno do dopravního podniku, tak jsem si je všechny mohl prohlédnout zblízka. A který je váš nejoblíbenější, jestli se můžu zeptat? Asi klasický erťák, který zájezdově co stojí. A z těch modernějších trolejbusů se vám líbí jaký? Tak my tady máme trolejbusy, ty moderní jenom vlastně škodovky, ještě ve staré kastly, ale storka, ve které sedíme teď, tak ta se mi líbí asi nejvíc. Ale to není trolejbus. Až bude příště nějaká zase akce, něco, co byste změnil? Myslím si, že z mého pohledu asi ne.
V rámci těchto oslav je také veřejnosti zpřístupněné pracoviště dispečingu, což je toto. A to se nachází v západní odbavovací hale terminálu hromadné dopravy. Tak a já mám tady příležitost se zeptat pana dispečera, k čemu tady všechny ty věci jsou a co to konkrétně je. Tak třeba tady ten počítač, co se tady dělá? Dobrý den, já jsem dispečer z terminálu hromadné dopravy Hradci Králové. Tento počítač konkrétně ovládá informační systém tady na terminále hromadné dopravy. Tady když se podíváme, tak tady jsou jednotlivé informační tabule a zde je spojení na ně a tady vidíme, že všechno funguje. Pak tady máme ještě program, který nám přímo řídí jednotlivé odjezdy. Denně tady u nás projede asi 350 až 400 autobusů dálkové dopravy. A tento program, když se podíváte, je na určité časové období, zhruba na půl roku, a ty nuly jedničky znamenají, nula znamená, že autobus nejede, a jednička znamená, že jede. A tento program musí někdo ručně vytvořit, potom se následně do něj dá zasahovat a manuálně vlastně upravovat jednotlivé změny. Pak tady ještě teda máme počítač, který nám řídí vzduchotechniku a vytápění tady v obou dvou halách terminálu hromadné dopravy, jak klimatizaci, tak i vytápění. Jsou tady dvě haly, kdy každá se ovládá zvlášť. Jo, a tady dispečer do toho zasahuje a nastavuje teploty a spouští klimatizaci a vlastně kontroluje celý ten systém, jestli je všechno v pořádku a jestli to funguje tak, jak má. Jinak tady ještě pro zajímavost jenom zabezpečovací zařízení a požární signalizace. Jo? To znamená, že tímhletouhle klávesnicí se zabezpečuje terminál na noc a tady tímto tohleto je požární signalizace, takže v případě vzniku požáru tohle se spouští. A tímto se dostáváme na konec našeho videa z Hradce Králové. Já si myslím, že celá tato akce je velice povedená. Co ty? Já ji také hodnotím velice pozitivně. Bylo naprosto super tady vidět všechny možné trolejbusy historické, i ty historické autobusy. Ač tedy je pravda, že dopravní podnik Hradecký není zrovna z týče historických exponátů na tom nějak dobře. Jo? Má jednu karosu a teď se chystají možná nějaký další autobusy, takže naštěstí zde zafungoval pardubický dopravní podnik, který jsem zapůjčil právě všechny možné trolejbusy. Ale opřímně musím říct, že velkým favoritem dneška byla karosa B732, teď nevím, bohužel v těch číslech se orientu. To byl jednoznačný favorit, jinak akce byla krásná, pro mě teda primárně byly ty autobusy, ty se repetiči kolem mě za stolik nezaujaly. A to už je opravdu všechno, my se s váma loučíme. A čusbus metrobus!